Pořadí již 8. ročník Burzy škol můžete navštívit v tělocvičně základní školy Ležáků. K dnešnímu datu je na ní přihlášeno 23 škol. Pomalu končí říjen a v zimě se budou podávat, nebo na konci zimy se budou podávat přihlášky na školy. Už víte, co byste chtěli dělat v budoucnosti? Máte nějaký vysněný obor nebo střední školu, které byste chtěli po základce studovat? No, nejsem si úplně jako ještě rozhodnut, ale přemýšlel jsem o obchodní akademii a podobném oboru, anebo nějaké jako humanitní obory. A co ty, Natálko? Já taky nejsem úplně 100% rozhodnutá, samozřejmě mám nějaký tipy, ale není to prostě na 100%. Jak budete ve finále vybírat vy? Dáte na rodinu, kamarády, na školu, nebo si pojedete podle sebe a nenecháte se ničím ovlivnit? Já se samozřejmě poradím s někým dospělým, který asi bude mít víc zkušeností s tím, ale zároveň se pokusím dát na sebe a na záliby, které mě provází už právě jakoby teď. Pro mě je názor druhých lidí docela důležitý, ale pokud bych byla sama pro něco rozhodnutá, tak si to asi nenechám úplně vymluvit a půjdu podle sebe. Budete podávat přihlášky, 3 přihlášky na 3 různé školy? Já si to ještě rozmyslím podle toho, pokud nějaká škola u mě získá vysokou prioritu, tak podle toho se rozhodnu, jestli ano nebo ne. Já pravděpodobně ano. Co je podle tebe při hledání dalšího studia nejdůležitější? Tak hlavně, aby mě to bavilo a taky se musím koukat trošku dopředu, aby v budoucnosti měla nějaké uplatnění a abych neskončila jenom s diplomem a mohla pokračovat i nadále. Může si vybrat zajímavé studium na odborném učilišti nebo na střední škole každý z deváťáků? Je tady v Hlinsku a jeho okolí dostatečná nabídka? Já si myslím, že nabídka škol v okolí Hlinska je dobrá. Netroufl bych si říct, že bude jako hodně dostatečná, hodně takových zajímavějších škol, bude jako v delší oblasti ve větších městech, což je intuitivní, ale myslím si, že je to dostačující pro Hlinsko. A pokud nejste úplně rozhodnutí, tak tady u nás na škole se bude provozovat burza škol, kde se dostaví nyní už vyhlášených 20 škol, kde se můžete dozvědět, co bude nejlepší pro vás, co vám bude nejvíc vyhovovat a podobně. Přihlášené střední školy a odborná učiliště vám budou prezentovat své programy a zodpoví vám vaše nezodpovězené otázky ohledně studia. Burza škol se bude konat 13. listopadu zde na Ležákovce od 14 do 16 hodin. Přijďte se podívat.